den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl se bude odehrávat na Ostrožné 38 v Opavě, což je naše prodejna La Gabriela. Aktuálně jsme pro vás otevřeli celou kolekci značky Monary na www.lagabriela.cz a já vás tady ze studia budu provázet pořadem tentokrát trošku netradičně, protože většina toho pořadu se bude právě odehrávat na prodejně. A nejenom s naší oblíbenou Míšou a Janou, vy už určitě víte, že celý týden jsme vám tak poodkrývali po očku kolekci značky Monary v růžovém za pomocí Reelsu na Instagramu a Facebooku a za pomocí hry Domino efektu, kdy jsme si předávali jednotlivé kousky a užívali jsme si hru, takže doufám, že jste si užívali s námi. Jestliže se vám líbí Reelsy a tady tento pořad, tak určitě nezapomeňte dát like a já už teďka stiším a přepínám právě na prodejnu, kde vás čeká překvapení, protože ještě další kolegyně se připojily k nám a ukázali Monary a dali pár tipů a triků, co se jim vlastně líbí v celé té kolekci. A za moment se zase tady ke mně vrátíte. Vítejte v Módě bez mola. Tento díl bude zcela odlišný, než jste si mysleli. Mám tady tři kočky. A kočka. Jednu kočku teda úplně. Ano. Jednou chameleona. A jednu Renátku. Tak. A my pojďme, holky, představit zákaznicím nové Monary, protože všichni se na to velice těší. A já si myslím, že je na co se těšit. A my si pojďme zahrát takovou hru. Pojďte mi před to Monary, holky. Nebojte se těch kamer. Tak. A já mám pro vás takový oříšek. Já bych chtěla... Myša už jede. No jo, to jsou kousky. Já bych chtěla, abyste si každá oblekla teď outfit, který je vám srdci nejmilejší. To znamená ten váš srdcový, ten váš, co cítíte jako tu topku a pojďme rovnou na to pak představit, proč jste si vybrali, co jste si vybrali. Tak už. To je krása. A Renatko, otoč se nám. Tak. Tak, Areni, a řekni nám, proč jsi vybrala, co jsi vybrala. No, to byla první volba, jelikož už vlastně podobný svetřík mám a vím, že teda materiálově to prostě nemá chybu, je to takové to jemňoučké, heboučké, když se člověk nemusí tak jako vrstvit, když už prostě je to teploučké jaro nebo na to nějaké sáčko, tak je to prostě ta nejúžasnější volba. Není to takové to triko bavlněné, které máme takové jako jenom, když jdeme do obchodu, ale když chceme trošičku být i sportovně, i taková prostě dáma, tak si myslím, že to je tričko značka Ideál. No a poslední dobou mě oslovují takové ty širší kalhoty, jako není to úplně kargo, protože to nemá kasičky u kolen, takže to je jako až já toliko nemusím, ale tady mě to nevadí, protože to zase na objemu toliko nepřidává, myslím si aspoň. A prostě široké nohavice tak, jak jsou a vlastně tady přes ty stehna, že to ještě je úzké, tak si myslím, že to zase fakt jako tu postavu může spíš formovat, než přidávat. Tak to bych řekla, že to mě tak jakoby na jaro, na léto oslovilo, jelikož mám i v té barvě takový jako jarní kabát. A když bych šla někde jenom, kde fakt stačí taková malinká kabelčička, tak ta je ve výloze, kterou teď nemůžu sundat. A ta je vlastně stejného vlastně designu, akorát prostě takhle, asi tak, v takové velikosti možná, že to je vlastně tenhle ten design. Je to ten typ. Ale je to vlastně v těchto barvičkách. Tak si myslím, že by bylo škoda nevyužít. Já jsem si tuhle tu vyhlídla netušit, že k tomu je vlastně ta malá kabelečka. Ale dneska, když jsem ji v té výloze viděla, tak jsem zjistila, že bez ní nemůžu asi fakt odejít. Chcete si dobře vytvořit svůj šatník? Tak udělejte kruh. Stačí namalovat kruh a rozdělit váš život na jednotlivé výseče. Tak jednoduché to je. Takže pěkně pastelky do ruky, papír čistý A4 a rozdělme si kroužek. Asi nějak takto.
Záměrně jsem použila úplně obyčejný papír, protože stačí pár pastelek, fixů, tužek a můžete si vytvořit takovýto kruh. Co je na něm podstatné a co je dobré si provést a opravdu nezanedbat tuto přípravu, když děláte šetník, ale skutečně si takto rozdělit kruh na jednotlivé výseče je, kolik času trávíte kde a podle toho by ten šetník měl vypadat. U mě vidíte, že práce dělá opravdu v skutku velký článek, možná by to bylo ještě víc ve skutečnosti. Tím nechci říct, že je to takto správně, ale tím chci říct, že můj šatník se bude skládat, pokud je správně vytvořený, z velké části z věcí prostě do práce. Já mám práci variabilní, kreativní a mohu si nosit, co chci. Takže je to svoboda určitá, ale samozřejmě tím, že mám ráda kreativitu, tak tam najdete vyblázněné věci, zajímavé kombinace, ale také čistý minimalismus, který potom krásně podpoří jednotlivé šperky a zajímavé detaily v podobě šátků a různých hravých, delikátních designů. Další část je sport, to znamená opravdu, jestli sportujete, máte nějaké aktivity, nějaké kroužky, tak tady je vyčleněná výseč, u každého bude trošičku jinak veliká, tak pro mě je to yoga, to znamená věci na jogu, ať už je to velká taška, v které nosím převlečení, anebo například oblečení na jogu, které tam opravdu tvoří nějakou část, když jdete dvakrát, třikrát týdně, tak potřebujete prostě mít v tom šatníku dobrou zásobu oblečení. No a pak máme volný čas a tady bude velký rozdíl mezi ženou, která třeba má malé dítě, nebo například ženou, která už je ve věku třeba 60+, nemá vnoučata ještě, tak ten volný čas bude třeba trávit možná kulturou, možná někde divadla, koncerty, anebo naopak bude prostě třeba mít spojený ten volný čas hodně s tím sportem a bude jezdit třeba na golfové turnaje. Každý to bude mít úplně jinak. Já z osobního hlediska mám volný čas prostě děti, lítání se psem, hodně cesta třeba do přírody a tak dále. Takže vlastně tam se mi to trošičku prolívá s tou prací. Každopádně, když jsem s těmi dětmi a beru opravdu volný čas, tak je to více ležérní, méně elegantní. Tady v té práci si dovolím více hrát si vlastně s tou elegancí a jít až do vysoké módy. Co se týká například kultury, tak pokud tady nemáte úplně výseč, tak každý z nás by tam měl mít aspoň minimálně jedny šaty, které vezmete na příležitosti, jako jsou promoce, Vánoce a tak dále, prostě divadlo a tak dále. Jedny by tam měly být a to neznamená, že tam máte, prosím vás, ženy, jenom šaty. Tam by měly být také doplňky, kabelka a boty. To je prostě nutnost. Takže jeden elegantní set, ať už to bude kostým, nebo to budou šaty, nebo to bude sukně a halenka, doladěná tak, aby když se řekne jdeme do divadla, tak jste nepanikařila, ale věděla, že tento set prostě funguje a můžete si ho skvěle užít. To jsme si řekli něco maličko o šatnících, protože do názvu jsme řekli, tvoříme šatník, abyste věděli ten prazáklad, ten prapůvod toho, jak se to dělá. A kdo si řekne, já si nepotřebuji dělat žádné kroužky ani výseče. Všechno fajn, ale věřte, že když si to takhle nakreslíte a řeknete si opravdu tu pravdu o sobě, tu pravou podstatu a pak si vyhážete tu skříň, podíváte se na ten kroužek a podíváte se, jestli ty výseče odpovídají tomu, co tam vlastně máte, tak se vám bude mnohem lépe tvořit ten šatník a tvořit i nové outfity z toho, co už v šatně vlastně máte. No a my se teď pojďme podívat na oblíbené outfity našich kolegyněk, takže Renatka, Míša a Jitka vám teď ukážou jejich oblíbené monary kousky. Zatím mám na sobě se monary pouze vršek, pouze sáčko, ale Chanel. Protože právě z toho důvodu, že vždy nemusíme mít stejnou sukínku, šaty pod to, které dobré bych boty vám také ráda předvedla, ale líbí se mi právě to, že ráda nosím ty sukně, třeba ty kožené, koženkové, ty úzké a tenhle kabátek není jenom do kostýmku, ale dá se právě nosit na šatičky, k sukínkám, ke kalhotům. No je to prostě takové vážení. Co jsi vybrala, co jsi vybrala? No, jak už možná tuší i divačky a hlavně ty, Gabko, mé oblíbené barvy. A proto tady sežít už. Ano. A moc se mi líbí Chanel styl. A přiznám se, že zatím z něho nic nemám. A tady tenhle kabátek, když jsem si k těm kalhotům a k tomu svetříku oblíkla, tak jsem si řekla, wow, to je přesně moje. Sexice. No teda, Reni.
Krása, děkujeme moc. Moje oblíbené, když jsem v tom byla, ale musím říct, že to je za mě prostě ta jednička z toho Monary, když bych měla já vybrat nějaký koncert. Míša se zamilovala. Jo. Byla to skutečná jízda u nás na prodejně na Ostrožné 38. Já vás tam všechny vítám, kdo je odsaď z Moravy, tak k nám doražte, protože si myslím, že si užijete skvělý zážitek. Kolegyňky jsou velmi fundované, školené a opravdu vám rády poradí. Kdo by chtěl konkrétně mne, tak většinou mne tam najdete každý pátek, pokud nejsem zrovna na objednávkách. Jinak opravdu pátky věnuji vám, ženám na prodejně na Ostrožné 38 velmi ráda. A já se tam také samozřejmě vyskytuji přes týden i jindy, ale už nestabilně a je to těžké mě trefit potom na jistotu. Takže ty pátky jsou prostě taková, dá se říct, jistota. Tím pádem chci říct, že i zítra pro vás budu na naší prodejně a velmi ráda vás obléknu třeba zrovna do Monary. A můžeme si také popovídat o výsečích v šatnících a můžeme si říct, jak ještě dál na to. Samozřejmě my každý díl trošičku informací přidáme, abyste se vždy něco nového naučili a nějak si možná uvědomili nebo se třeba zastavili nad tím, jestli třeba ten šatník nemáte udělaný úplně špatně a jestli není třeba začít takzvaně od nuly, od znova, anebo si tam nechat jenom ty kousky, které tam dávají smysl, které vám sluší. A ještě bych tu chtěla zastavit a říct, nedělejte kompromisy. Nedělejte kompromisy ani v módě. Nechávejte si v šatně jenom to, co milujete, to, co je vám blízké, to, co vás naplňuje radostí, protože je zbytečné si připomínat chyby, kdy jste ve slevách prostě nakoupili něco, co jste v životě neměla na sobě a vy otevřete tu šatnu a teď tam na vás se jako se vyvalí a vy si říkáte, pánečku, no to byla hloupost a to byla hloupost, tak to rovnou dejte pryč. Buď to předejte dále, anebo to rovnou vyhoďte, protože zatěžuje vás to a nedělá vám to vlastně tu radost. A já si myslím, že ta hmota je tady právě proto, aby nám vytvářela radost, aby nás dělala krásnější a aby ukazovala to, co je na nás to wow, to, co chceme ukázat těm druhým a aby to byla hlavně hra a zábava. A já si myslím, že si pustíme poslední video s kolegyňkama, protože vy vidíte, že my si opravdu hrajeme. My si na prodejně hrajeme, stylujeme, zkoušíme a děláme chyby. A to je další věc, kterou bych tady ráda v tomto pořadu řekla. Nebojte se dělat chyby. I já je dělám a dělá je úplně každý. A kdo říká, že je nedělá, tak lže, protože každý z nás se občas mýlí a je to lidské. A díky bohu za to, že se mýlíme, protože tím jsme lidé. Takže někdy se mi prostě taky kombinace třeba nepovede, protože vím, že si hraju na tenkém ledě a nemusí to být vždy na jistotu. Každopádně já si vždycky řeknu, že je to jak to je a jdeme dál a můžeme to zase udělat jinak a líp a najít si svoje vlastní cesty. O tom je vlastně ten osobitý styl a my už si teď pojďme hrát opět na Ostrožnou 38 do Opavy. We'll be right back.
věřím, že se vám Monary a la Gabriela líbilo tento díl Módy bez mola. Jestliže ano, dejte like. Já věřím, že budete malovat kruhy. Aspoň některé z vás si sednou a prostě si ten kroužek namalují. Vřele to doporučuji, protože je to prostě paráda, když si to v té hlavě trošku uspořádáme a když si pak uděláme pořádek v tom šatníku, tak najednou jakoby se ve vás rozhostil takový nádherný klid a pocit, že to je správně a že můžete vykročit do toho jara, do té energie, do toho nového barevného světa, do toho nového barevného roku 2024, jarního období a léta. Prostě tou čistou nožkou, tou uklizenou skříní a já myslím, že vám to udělá velmi dobře. Využijte toho, že ještě ty zahrádky, ještě to tak neřešíme, ještě teďka čas se právě starat sama o sebe. A my se opět uvidíme příští čtvrtek v 18.00 tady na YouTube s Modou bez mola. Líbila se vám Monary kolekce? Já věřím, že ano, protože na www.lagabriela.cz najdete celou tuto přenádhernou kolekci. My se snažíme samozřejmě kolekci ještě stále doplňovat, takže sledujte na našich stránkách takové ty nápisy doskladněno. Jakmile se objeví doskladněno, tak jsme právě doskladnili tu položku. A nicméně já si myslím, že výběr je tam velikánský a ať už si zvolíte spíše tu béžovou stone a ty klidné odstíny, které jsou třeba jenom projemněné těmi kamínky, anebo budete volit tu nádhernou blush pink, která je prostě jemná, krásně růžová, ale není taková ta přečačkaná růžová, není to taková ta nynata. A to nás na ní velmi baví, takže já vám přeji krásný výběr, užijte si ho, ať už u nás na prodejně nebo na e-shopu a my se uvidíme opět ve čtvrtek. Kdybyste se chtěli stát součástí naší rodiny, tak tady bude lítat takovéto kolečko, když na něj kliknete, tak se stáváte právě součástí této velké akce a to je La Gabriela a Móda bez mola. My jsme velmi rádi, že jste s námi a budete vědět samozřejmě o všech novinkách a tak dále. A mějte krásný nadcházející víkend a třeba si užijte právě úklid vašich šatníků.